tam, až mě tam daleko poplujeme, jo? A tam to je veliké vodě? Jo, podívej, jak daleko můžeme plout. Tohle, tady už jeden se bude chystat, tak asi pojedeme tady s tím velkým třeba. Tam už je na vrchu pan kapitán, vidíš ho? Úplně na vrchu, tam jsou dva pánové. Ty to řídí, ten parní, teďka vycouvá. A asi přejede tamhle. A tam na nás počká, my tam nastoupíme, jo? Už jeden startuje. Už startuje, no. To bude prýma, prýma, prýma. Jo, jo, a já jim zaplatím. Jo, tak já těším tady ten lísteček, že máme, že jsme si ho koupili. Jo, ty jsi ho koupila, no. Možná se to s náma bude takhle kývat na té vodě. Takhle se to bude kývat. Na vrchu je už pan kapitán. Aha, podíváme se, kam vlastně půjde. Vlastně to já počnu, protože tam se nastupuje, víš? Tak tam, když tam najede, tak to bude ten náš. Tohle je ten náš. Jo, no, ale ten tom spadl dolů. Drž ho. Můžu tě ho držet? Já mám plná svoje teď. A trati. Tam ten, co pluje, je náš. To bude asi náš, vypadá to, že popluje tam je nástupiště, tam se nastoupí. Tak jdem to říct taťkovi, že už nám tam pluje parník? Jo. Tati, už nám tam pluje parník! Tam už nám tam pluje parník! Tati! Tak budeš si pěknou dobu na parní. Sedneme si nahoru a budeme koukat. Thank you.
Thank you.
To je dobře, že jsi to řekl. Ano, a je dobře, že všichni vás vyčíká. To je fajn. Protože to je třeba třeba třeba. Thank you.
Thank you.
Tyška, a když tak po pravé straně si pojďte nastupovat. Když tak vystupujte po pravé straně. Maro, a no. Nechte to uvázaný, jo? Jo, jo. Až pípru, jo? Jo. Thank you.
ty tam nechají, jo.